vítám vás u dalšího videa. A tentokrát teda to bude vlog. Právě vyrážím na nádraží, kde se mám setkat s jedním speciálním hostem. A pak vám řeknu, kam vlastně jedeme. Teď jdu pod chodem z náměstí. A ona je dneska neděle, to jsem vám ještě neřekla. A jak je neděle, tak prostě je všude zavřeno a na tom náměstí bylo úplně totálně prázdno. Tam prostě nebyla ani noha. Tak, už tady mám mýho speciálního hosta, který je teda tady. A je to teda Honza, toho si určitě někteří z vás pamatujete z Best Friends tagu a točili jsme spolu i hádej kdo. A jedeme teda do Prahy, už jsme teda na nádraží a Honza ještě pořád neví kam jedem, protože jsem mu to neřekla, protože je to taky jako překvapení. Co říká, že tady za ty šáry se nemá šlapat? Rebel, vole! Yeah. Honzík má nový botičky a říkal mi, že jsem úplně blbá, že jsem si jich nevšimla. No, já jdu v sandálech, no. Dívejte se na něj, on je strašně unavený. Ještě má opar, protože kalil úplně hrozně moc, že jo, party hard prostě. A už zjistil, kam jdeme, protože jsem mu řekla, že to je spojený s druhou světovou válkou. I have a pen, I have an apple. Oh. Apple pen! Tak, teď jsme na Smíchově a za chvíli už na zdraví. A Honzík tady pije dětské džusíče. Jo. A jo, Honza teda už zjistil, kam vlastně jedem, to už jsem vám teda říkala. A my až tam jako přijedem, tak já vám tam hodím mapu, podívejte, že tady řekla, jo, vy to nevidíte, jo, vidíte to. Doufám, že to se mnou necukne. Já jsem cukl sám se sebou. Co? Tak vidíš, někdo to otevřel za tebe. To je prevence proti cukru. Ty vole, to je horko. Ty vole, ty jsi... Tak, už jsme v Praze. Wow. Ty prej blaze. No, to nevím, jestli je tady blaze, ale... No, mají tu větší plat. Ale jo, mají tu větší platy samozřejmě, tak těšili jsme se sem, i když mi teďka Honza vynadal, že to, že kvůli mě musel utrácet. Ne, to mi nevadí. Placená reklama. Tak kdyby mi mohli trochu zasponzorovat, ne? Zlatý. No jasně. No. Zlatem. Tak se jí trhni. Ale to bude. Takže, teď jsme přijeli. My stáli jsme obrovskou frontu v bile. Stal za námi takový divný týpek a vypadal to jako terorista. A to začal tam kecat něco jako o tom, že nejhorší lidská nemoc je ego a že nejlepší lék na to je vražda. A ty vole, my jsme z něj byli úplně. A obdivoval tam mrazáky, prosím, mrazáky obdivoval. Jaký no, úžasný světlo. Krásný světla. No, takže tak, no. Asi bych vám teď měla trochu osvětlit plán naší cesty. Právě teď se nacházíme na hlavním vlakovém nádraží v Praze. Odtud naše první kroky povedou do ulice Italská, následně pak do ulic Vinohradská, Légrova, Ječná a Reslova. Naším cílem je totiž pravoslavný chrám svatého Cyrila a Metoděje, který se právě v Reslově ulici nachází. Zde se za druhé světové války ukrývali čeští parašutisté, kteří spáchali atentát na tehdejšího říšského protektora Reinharda Heydricha. Jmenovitě například Jan Kubiš nebo Josef Gabčík, ale i dalších 5 parašutistů, kteří se na tomto atentátu podíleli. Také se zde nachází pomník obětí Heydrichiády, který je věnovaný všem, kteří při ní zemřeli nebo byli popraveni. Mezi tyto osoby se řadili například obyvatelé obcí Lidice a Ležáky, nebo lidé, kteří po dobu operace Anthropoid poskytovali parašutistům azyl. Počet všech těchto osob se odhaduje přibližně na 5000. A na toto místo my se právě teď vydáme. Tak, jdem. Kde má? Počkej! Jdem? Jde taxík, já nevím, jestli může mít nebo nemůže. Pojď. Jdem. No, prostě jsme teďka na nádraží hledali tu mapu, protože mě došly data. A Honzík je nemá. Takže jsme to hledali na Wi-Fi. Já jsem totiž vyžírka a vyžírám data ostatní. Jo, a Wi-Fi. No a teďka jdem teda na Václavák. Nakonec ta trasa, co jste viděli, tak je vlastně úplně jiná. A tady je nějaká auto čistící nějaký. Ta trasa. Heruš.
ta trasa, co vy jste teďka viděli, to se postříká. Vlastně prostě tou trasou jakoby nejdeme, jdeme přes Václavák, ale jako nemoc je to dobrý, ne? No a z Václaváku vlastně jdeme směrem na tančící dům, nejsem vidět, protože tady je sluníčko. A kousek jakoby, když jdete k tančícímu domu, tak je to jakoby blíž. Je to dál od řeky, ale blíž jakoby k Václaváku. Takže tam teďka jdem, přesně tak. Já teda popravdě vůbec nevím, jestli tam bude jako nějaká jako... Co se jistá, že je to prostě brána? Tak není. Myslím, že ne, hele. Já nevím, no to je jedno, ale tam. Ale... Radnice stará? Nevím, to je jedno, ale to, ale... Já právě to vůbec... Brána na druhou stranu. Vůbec nevím, jestli tam bude nějaká, jakože tam budeš mít třeba i někoho, kdo ti o tom něco řekne. Nebo jestli to prostě bude jako, že si vlazíš do kostela a pustí do krypty, podíváš se a jdeš. Já právě nevím, protože kdybych jako věděla, že tam žádná jako nebude nějaká taková ta ženská, co vám prostě o tom povypráví. Praha, no. Kdybych věděla, že tam žádná taková ta ženská nebude, tak bych Honzovi tady převyprávila totálně celou historii prostě atentátu, kurně nevím. Já protože zase tramvaj. Protože mě atentát strašně zajímá a právě prostě mě to zajímá, takže já to mám prostě v hlavičce úplně všechno a byla bych schopná to Honzovi převyprávět celý, ale to by to nebavilo, viď? Proč bavilo? Ne, protože já jako občas čtu jako články o tom a takhle, že jako proč prostě Gabčíkovi nefungovala pistol a takovýhle věci, no. Takže tak, no, hrozně se tam těším. A Honza se těší. Těší se Honza? Taky se těším. No, taky jsem ráda. Jsme skoro tam. Honzíku, ukaž se taky, ti lidi taky vidějí. Všichni si žádali video s tebou a no, teď, když tady konečně seš, tak nejsiš vidět. Každopádně, teďka jdeme, tadyhle se to jsme nakonec ukázalo, že to není prašná brána, protože to je na druhé straně úplně. A my jdeme teďka rovně. Tak jo, jdeme rovně. Co to bylo za smí? Já nevím. A to. Nejsem vidět. A za chvíli tam budem, no. Prosím vás, Honza, abyste to chápali, tak Honza studuje floristickou školu, jo? A, no tak nějakou zahradnickou. Tak nějakou zahradnickou, ale prostě chce být florista a protože tady viděl právě nádherný kytičky, tak jsme se tady museli zastavit, i když jsme vlastně kousek od toho chrámu, no. A já se úplně hrozně těším, protože jsme tady viděli ceduly, ne? Viděli jsme tady prostě ceduly a já říkám, je, prostě my jdeme správně a prostě akorát jsme věčnej, na kterou jsme se měli napojit, takže jdeme akorát tamhle za nás a tam už by to někde mělo být. Je, klavír! Tak zase jdeme úplně někudy jinde. Teď jsme se zastavili u toho klavíru. A tam na té křižovatce... To bylo piano. No tak piano, no. Tady můžeme to přejít tady? Můžeme, teď nic nejde. Zastavili jsme se u toho piana. A teď jsme museli najít přechod, protože tam na té křižovatce přechod nebyl. Ale už tam za chvíli budem a já se hrozně těším. Máme si nějakou super fotečku u tančícího domu. Třeba. A pak jsme si mysleli, že bychom mohli jít na náplavku. To se ještě uvidí. Ale to, ale... Uvidíme, jestli tam se může točit, protože já bych chtěla aspoň hodit vám tam nějaký... Nějaký co? Nevím, protože se ke mně netiskne. Počkej, tak já si budu takhle. No, ale tak prostě to, prostě... Uvidíme, jestli nám tam dovolí točit. Musíš to mít takhle, víš, kamaráde. No. Dobře, tak se s tím budu učit. Protože to, no to je jenom. Prostě doufáme, že nám tam dovolí jako točit, protože... Jako stejně už mi to... Stejně už tam bylo jakoby ve všech filmech ty záběry a takhle. Nebo ve všech. Já budu takhle, jo, ať se tam vidím. Jo, po Antropoidu jsou prostě, co já vím, dva filmy. A možná, že jsou ještě nějaký další, ale... Ten jeden je český, že jo, v tom hrál Brzo bohatý. A ten druhý v tom hrál Jamie Dornan, ten se hrál v Mistra, kde je. A nevím, snad nám tam dovolí točit, protože když už to stejně všichni viděli v tom filmu, tak by to stejně nic se nestalo. Tak uvidíme, no. Božičku, už jsme tu. Ježišmarja. Já s tom takovou radost. Así que ya no hay que hacer el trato.
tady vidíte tu kryptu. Je to vlastně prostřílený, je to úplně zajímavé. Tak a my jdem. Se tam podívat, já tam hrozně chci. Co to je, ježiši? Je to strašidelný. Ty vole. No tak tohle je silný. Tady máte vystavený bysty. Tady je Gabčík, Kubiš, to byly vlastně ty hlavní dva, který ten atentát jakoby spáchali. Tady máme opálku Hrubýho, Bublíka. Tady je Valčík. A poslední je tady Švarc. Kdybyste se ptali, na co jsou tadyhle ty otvory, tak to je vlastně jako na rakve. Ono původně tadyhle ty schody jakoby vedli sem do té krypty, teď je tady vchod a lidi tam chodí, takže to, je to jakoby slyšet, jak to vrže. A je to teda strašně silný, je to strašný zážitek, tohle to. Já se sem hrozně dlouho chtěla podívat a je to fakt jako hustý. Hodně se mi to tu líbí. Jako, sice je to trošku strašidelný, ale... No hlavně ten vstup, ty. No, ten vstup, ten totálně. Počkej. Your courage is beyond what I can imagine. Ježiš, to je krásný. Tady lidi prostě dávají dopisy a je to tady i anglicky a prostě různýma jazykama. Je to úplně hrozně hustý. Podívejte se, jak je to okýnko vysoko. My prostě stojíme tady a já nevím, jak to může být vysoký, nějaký 3 metry prostě vysoko. A ono v těch filmech to prostě vypadá, jak je to brutálně nízko, ale prostě to bylo strašně vysoko, to nemohli prostě tu hadici z toho vůbec vyndat. Tady ještě vidíte, no vy to nevidíte, ale prostě jsou tam ještě vidět ty otvory, jak je to prostřílený. Tady je deska. To vidějí tady ve zdi, ty střelný. Střelný rány, prostě tady vidíte ve zdi, prostě tady, tady, tady. Tady je prostě všechno střelný rány. A tady je výklenek. Tady vlastně oni měli jakoby tajnou chodbu a zjistili, že vlastně by je to dovedlo jakoby do nějaký řeky, že kdyby to prokopali včas, tak by se vlastně jakoby zachránili. Jenže oni už to nestihli, protože to začali kopat, až když oni tady na ně začali útočit. Já jsem si koupila svíčku, že tady jako si připálím, tak snad bude hořet, ona má ten knot trošku. Vidíte to? Tady prostě je ten vstup do té krypty a jak tam ty lidi chodí, tak to je strašně strašidelný, jak tady chodí. No nic, já si jdu připálit tady tu svíčku. Doufám, že nespadne. My jsme teďka odešli, pojď. A děkuju. My teďka právě natáčíme na Honzovo telefon, protože mě se vybila baterka, to za prvý. A za druhý mám v telefonu asi 5000 fotek, teďka už možná tak 6000, protože jsem tam vyfotila strašně moc věcí. A jdeme teda, tady za náma je ten kostel. A my jdeme teďka ke kratšícímu domu a já jsem fakt jako nevěřila, že by to na mě mohlo takhle dolehnout, protože mě ten antropoid tak hrozně zajímá. A jo, tamhle je Petřín, my koukáme teďka právě, tam je rozhledna. A mě ten antropoid tak hrozně zajímá a prostě si nikdy nemyslela, že z toho budu mít takovejhle zážitek, když prostě jsme vlezli jenom, když to tak vymete do obyčejný krypty. Ale... prostě nějak to, fakt mě to prostě zajímá. A když si vemete, já když jsem byla na tom filmu, co v něm hraje Jamie Dornan, tak já jsem u toho filmu brečela, fakt jako prostě seriózně jsem brečela, protože prostě člověk si jako uvědomí, že nebejt těch lidí, co tenkrát ten atentát spáchali, že prostě jsme možná ani nemuseli existovat, že prostě Česko nemuselo vůbec být. A Honza se tomu strašně divil, že to na mě prostě takhle dolehlo, ale zážitek to neskutečnej teda. Já nejsem vidět, ježišmarja, nám je strašný horko, my jsme teďka na semaforu chytli vždycky jako červenou.
a to, a prostě stáli jsme tam vždycky na sluníčku, tak teďka byl jeden semafor, kde prostě byla červená, ale bylo to ve stínu, takže nám je fakt hrozný vedro, my jsme úplně promoči. No, tady to tady stín, to je dobrý. Tak my jsme teďka právě v botanické zahradě, která patří Karlově fakultě, myslím? No. Karlově fakultě? Univerzitě. Karlově univerzitě, fakulta, nevím jaká to je. Fakulta přírodovědná. Fakulta asi přírodovědná. A to už jsem vám říkala, že Honza prostě studuje zahradnickou školu, takže tady je fakt jako v ráji. A tady máme nějaký sukulenty a takhle. Tadyhle je zrovna agávovej sirup, se z toho vyrábí. A my teďka půjdeme asi do Palátka, ještě možná uděláme nějaký fotky a půjdeme do Palátka se najíst a tak. Tak teď jsme právě v kavárně, tady s Honzíkem. A je to nějaká kloba, teda nějaká egyptská kavárna, je to tu hrozně hezký, tady prostě je to jako nebe. A tadyhle je kasíno a vypadá to tu strašně pěkně. Já jsem si dala vídeňskou a ty jsi dal co? Karamelový mlátko. Jo, takže tak, takže se máme dobře. Ha. Takže my vám tady natočíme krásný haulíček, teda jo, já jsem si koupila takovýhle krásný zelený tričko. Honza říkal, že mi ta barva strašně jako sluší, že mi to vyplasu, já teda nevím. Já jsem si přišla, že mi to nesluší, ale nechodím na ale nakonec mi teda ukecalo, stálo to 98 Kč, no, takže jako nekupte to a je to trošku jako průsvětný, jsou tam na tom takový estetický vzory. Takhle, to můžete možná takhle teďka vidět. Je to trošku průsvětný a Honza si na můj popud koupil tričko. Teď jsem tady něco vypadlo. No, z H&M-ka. Takovýhle krásný bílý. S takovýma černýma jako pruhama. Má to i tady na rukávu. Tady ti čouhá nitka, kamaráde. To si vybírala ty. Promiň. No, musela jsem mu vzít M-ko, protože L-ko mu bylo velký. A on říkal, že mu tady to obtahuje pupek. No, a já jsem řekla, že ne, protože prostě slušela mu a tak a za 250 Kč, takže kdybyste někdo chtěl si koupit takovýhle krásný tyčko, tak víte kde, ha? Tak a teď to zase budu muset složit, no tak pěkně. No. No každopádně, teďka už sedíme ve vlaku. Ve vlaku k nám domů. Překvapivě. Tebe mi říká kde, samozřejmě. No jasně, jo, to se mě většinou díví. A našli jsme klimatizovaný vlak. A no, je tady příjemně, venku je příšerný vedro, my jsme oba dva úplně fakt jako zlitý, to je strašný to. Měla jsem to ráno kudrnatý, teď už to mám prostě takový splihlý, úplně hnusný. No a jede nám to asi za 15 minut, no, takže tak. A furt nám někdo chce chodit do kupečka, pak se to vždycky rozmyslí, protože vidí, jaký jsme dementi, že tady točíme. No, takže tak, no, takhle se to u nás jako má, no. Já jsem úplně mrtvá. No, takže tak. Takže alouzích? Alouzích? No. Rozluď se ještě. Tak, my už jsme přijeli vlakem. Aha, už nás to zase sere, protože jsme prostě zase v maloměstě a to. A takže tak, no prostě, ale jsme docela unavený, protože prostě bylo horko, bylo sluníčko, bylo strašný vedro, takže teďka prostě jsme unavený, no a asi prostě spadneme do postele. Hodíme sprchu a jdem spát. No jasně, ty nejdeš spát, ale já nejdu, bych možná ale tak. No to je jedno, takže podržte to prosím, já se musím rozloučit. Prostě výlet byl super, Honza, jak mi to líbilo. Bylo úžasné. Jo, mi se taky líbilo. Já jsem tě vzala na nový místo, který si zase v Praze neznal. A já zase tebe. No, jo, vlastně jo, do botanické zahrady. No, takže tohle by byl asi konec dnešního vlogu. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like nebo nějaký pěkný komentář a my se s váma loučíme. Takže, Maťa. Čauky. Takže se mějte krásně a zatím čau. Maša. Se to stoplo? To by tam dá dokonce.